Tyto brýle jsou ve slevě a cena opět klesla. Pokud si je nekoupíte nyní, takovou cenu již nikdy neuvidíte. Tyto brýle jsou královské inteligentní zoomovací brýle, které jste v obchodě ještě neviděli. Použité čočky jsou velmi drahé, uvnitř jsou velmi průhledné, ale na slunci se magicky zabarvují. Navíc tyto čočky mají funkci inteligentního zaostření, takže bez ohledu na to, jaké máte dioptrie, automaticky se přizpůsobí správné hodnotě, aby dokonale vyhovovaly vašemu zraku. Už není potřeba pravidelné kontroly zraku a výměny čoček. Rámečky brýlí jsou vyrobeny z nejnovější technologie pryskyřičného materiálu a váží pouhých 5 gramů, což zajišťuje pohodlné nošení bez nepohodlí. Běžné dioptrické brýle umožňují vidět jen na blízko, zatímco na dálku je těžké vidět, avšak tyto brýle dokáží automaticky rozpoznat prostředí na blízko i na dálku, takže vše vidíte jasně. Co je ještě úžasnější, je to, že dokážou blokovat modré světlo, předcházet suchosti očí a zabraňovat očním onemocněním. Jsme si touto lupou naprosto jisti a pokud nebudete spokojeni, můžete ji kdykoliv vrátit bez jakýchkoliv poplatků během zkušební doby. Tento produkt je tak populární, že v některých oblastech již došel. Pouze nyní mohou první zákazníci využít této ceny a pokud ji propásnete, budete litovat. Kupte hned teď.